Čauky. Ahoj. Hlásíme se opět po roce a přichází Vlogmas. Jo. Takže mám rudý nos jak ten Rudolf. Dnes ruda celá. Jdem. Takže, ale dnešní rok to bude speciální, jelikož uvidíte dva stromečky. Na Pedlích, kam jdem teďka, a pak jdem do Hradiště. Můžete a tam porovnat, taky. Protože na Pedlích máme asi nejhorší stromeček v republice. Kterému chybí půlka. Kterým bych to poslala do té. Autobus nás to, je tady mega kolona, protože asi Black Friday. Ano, potřebujeme veselé Vánoce. Všem v ruce přeju všem veselé Vánoce. S punčem. Dneska máme i kameramana. Taky se to. Víte, je strašně těžké si zaostřit, takže... Právě pijem. A jíme. Měli jsme pátek v rohlíku za 20 korun a prodali nám co? Bagetu za 55. Čekáme na holky, co si koupí v poječku. Já nespívám. Jinak když mě krvila párkem, který byl... Párkem mě krvila. Cigárem teda. Já nespívám. A boys, něco něco. Side to side. Já vám nespívám. A boy. Byli jsme prostě v Hradišti a na Pajedlích. A my se s vámi loučíme u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.